Tak ahoj, máme tady další díl školy boxu Roberta Rozumberka. Doufám, že vás to stále baví. Dneska si ukážeme zadní zvihák. Je to velmi účinná zbraň, je to důležitá zbraň. Navazuje podobně jako přední zvihák. Je to jediný úder, kde se nám hlava těžiště posouvá dolů. Takže když si stoupneme ve všech úderech, nám ta hlava drží v jedné rovině. Pouze u zvihánku nám ta hlava jde dolů. Včera jsme si ukázali přední zvihák, dneska si ukážeme zadní zvihák. Zadní zvihák pracuje na podobném principu jako přední zvihák, jsme zabaveni, musíme si nabít. Tentokrát ta noha nám posune se trošku blíž a tady vytáhneme celé tělo. Zadní zvihák, opravdu čistý zadní zvihák, je extrémně náročný, protože skutečně sladit všechno, co by mělo být v tom úderu, to znamená vytočení nohy, vytočení pasu, vyrovnání, opět ruka v pravém úhlu je strašně důležitý, aby to tělo pracovalo tak, jak má. Takže ještě jednou si zopakujeme. První, co je, stojím proti soupeři, jdu dolů, zvednu nahoru. Jo, je tam vytočený rameno proti soupeři, otáhnutý ruky 10 cm a celé tělo mě dává tu sílu, kritickou sílu do tohle z toho úderu. Zadní zvihák se většinou používá už když je soupeř v provazech nebo když víme, že tam je dostatek času přece jenom ten úder nacvičit tak, aby byl rychlej, tvrdý, je hodně obtížný. Samozřejmě spousta lidí si to zase usnadňuje tím, že nejdou tolik dolů, jenom se vytočí tím ramenem, povolí trošku nižší ruku a jdou nahoru. Problém tohle z toho úderu je, že necháváme dlouho odkrytou tuhle část hlavy a potom se může samozřejmě stát, že vás někdo knockoutuje nebo že vás někdo pustí nebo že vám prostě někdo pustí takový úder, že ten zvěrák nedotáhnete. Což mluvím i o tom, že váš soupeř, když si uvidíte, že třeba se takhle napřahuje, tak má čas se dobře zabalit, schovat se do toho krytu, odkryt si, zakryt si tu bradu, prostě schovat se. Takže ještě jednou, ukážeme si nejdřív samostatný zadní zvihák. Jdeme dolů, mírně se zase předkloníme, loket nám jde přibližně ke kolenu, jsme předtočení a celé tělo se nám zvihá nahoru s tím, že úder opět dopadá na tyhle dva klouby na bradu. Ideální kompozice je navazovat na sebe ty zvedáky, protože skutečně ten zvedák je hodně nebezpečný, dá se v poslední chvíli stočit různě na bradu, takže může to dát přední, zadní, což samozřejmě je účinný, ale zajímavější je, když se vám povede třeba kombinace přední hák nebo capák, kdy vám ten soupeř vlastně zrcadlově padá na vaši zadní ruku, to znamená padá a vy ho tady jenom otevřete a trefíte ho. Zvědák, jak jsem říkal, je jeden z nejúčinnějších úderů, je to úder, který je velmi tvrdý, velmi propracovaný, obtížný na techniku, proto málo kdo udělá skutečně čistý zvědák. Ale ono i to máchnutí tou rukou, pokud v té ruce a v tom rameni máte sílu, tak dokáže napáchat velké škody a dokáže to na soupeřovi udělat spoustu zle. Takže ještě jednou si zopakujeme, ideální kombinace je buď přední zvihák, zadní zvihák, kdy nám to tělo pracuje podobně jako u duckingu, k tomu se potom dostaneme do té obrany, anebo můj osobně účinnější úder, tak je ten přední hák nebo přední capák a do toho ten zvihák. Musím říct si, že tenhle ten úder je velmi účinný, já musím říct, že několikrát se mi podařilo tímhle úderem opravdu velmi silně zasáhnout soupeře a dokonce se mi stalo, že třeba soupeř po tom předním, který byl na spodek, tak se skutečně jenom předklonil a ta zadní ruka ho dostala do kolen a do počítání. Takže ještě jednou zase musíme si uvědomit, furt nám ty nohy pružejí, furt jsme připraveni, je to čistá technika, opravdu takovouhle techniku se málo kdy podaří dát v zápase nebo ve sparingu, takže nabiju si bouchnu. Tímhle s tím dnešním dílem jsme uzavřeli
kapitolu základních tří úderů. Samozřejmě všechny ty údery mají nějaký podúdery, budeme si říkat, co se pojede dál. Zítra se zaměříme na obranu, ukážeme si různý druhy obrany, ukážeme si, jak by to mělo vypadat. Samozřejmě potom si ukážeme, jak by mělo probíhat stínový bod, ukážeme si, jak by měl celý trénink být postavený, jak by všechno mělo vypadat, jak by to mělo být. Takže pro dnešek stačí, mějte se krásně a ahoj na škole boxu Roberta Rosenberga.